Budeme potřebovat sanitku, je tu spousta zraněných. Jsem armádní lékařka. Odpočítala mi, jo? První případ, hned taková akce, co? 12 absolventů medicíny. Ten pacient je můj. Není. Tohle je nemocnice a ne nějaká arena. Čekaj, že se budeme o svoje místo rvat. 12 různých osudů i motivací. Rodina anamnéza? Chudoba. Já prostě jsem náhradní syn ve vojenské rodině. Ale armáda potřebuje jen 4. To tak významné spojenecké jednotky. Musíme vybrat ty nejlepší. Ale tady máme docela dobrý, ne? Během těžkého výcviku si sáhnou na dno svých sil. Kdo na to nemá fyzicky, ten ať sem do učebny ani naleze. Pozor! Aby v náročných podmínkách mohli zachraňovat životy. Vždyť on nám tady umírá. Dělám všechno pro to, abych nesklamal. Jen silní přežijí. Každý proti každému. Nebo všichni proti jednomu. My, kamarádi, nebudeme. Nový seriál První mise od 29. srpna na Primě.